Já nevím, jestli si pamatujete, když jsem trénoval Bohemku, jak jsme hráli se Slaví a úplně prakticky identická situace. V našem pokutovém území rozhodčí nechal hrát, my jsme udělali protiútok, dali jsme gól, vedli jsme 1-0, radovali jsme se, objímačka, všechno, najednou rozhodčí kvaru, kouká a našel tuhle tu situaci, která předcházela našemu protiútoku a ukázal na puntík a Slavia kopala penaltu. A vedla 1-0. A vedla 1-0. Jo, úplně stejná situace a bylo to, já jsem pak mluvil se spoustou rozhodčích a zhruba polovina říkala, asi je to faul, asi by to šlo písknout a druhá říkala, no to není faul, nebo spíš to není faul. Nemělo by se to pískat. A bylo to pade na pade. No a ten VAR by právě měl, jako z hlediska té filozofie toho VARu, on by měl rozhodovat jenom jasný záležitosti, jednoznačný. A tohle třeba jednoznačný není. Aby se předešlo fatálním omylům. Tím nechci říct, že rozhodčí má nebo nemá pískat. Já mluvím o VARu teďka. A tam se to udělalo tak, že ten VAR rozhodoval situaci, která byla pade na pade. Čili úplně nevhodně použitej, zneužitej. A v tomhle tom případě já nejsem rozhodčí, takže ale hlavně by to měl ten hlavní vzít na sebe a rozhodnout nebo tak nerozhodnout. On to vzal na sebe. No, tak to nerozhodl. A podle, to napadal, a podle to mě, podle mě, kdyby šlo na VAR, tak by to nebylo fatální, jednoznačný, takže by ten VAR asi to nezměnil, to rozhodnutí. Ale to neznamená, že to rozhodnutí je správný. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.